teda. Kolik pixelů je a kolik metrů? Kuchtík. Vychutnávám si své jídlo. A zdraví. A musíme. To bude pěkně kretenský záběr, David. David to neumí. Stejně počkáme, že? No, pozdílci. Pozdílci. Jo, měli jste přijíždí. Tak stejně není tady místo, tak co? A docela to jsou to dvě místa, určitě na sedení. Jo, a vyčkej, podáte mi vatičku, prostě podáte si to patku. To asi není dobrý k tomu. Ale je. Já dělám už úplně bez jakýkoliv umělosti. Já jsem bohužel jediný. Hele to, Davide, vem si ten můj guláš, já si vezmu ty lívance. To, to jsou palačinky. Palačinky nebo co to je? Je to to? Víš, jaký je rozdíl mezi lívancemi a palačinky? Ne, vysvětli mi to prosím. No ne, přednášku, tak pojdej. Teďka jíme, takže až potom. No,